Nový rektor Kamil Kůče a tři děkani Univerzity Hradec Králové se 13. října při inauguraci slavnostně ujali funkcí. 38letý Kamil Kůča, který univerzitu oficiálně vede od 1. července, je v současnosti nejmladším rektorem v České republice. Doposud byl prorektorem pro tvůrčí činnost a vnější vztahy. Mezi důležité úkoly nového rektora bude patřit pokračování budování univerzitního kampusu naproti fakultní nemocnici, kde loni začala stavba nové budovy pro přírodovědeckou fakultu Univerzity Hradec Králové, a to za 432 milionů korun. Objekt by měl veřejnosti sloužit od roku 2017. Novým děkanem Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové se stal František Vaníček. Děkankou Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové se opět stala Pavlína Špringerová. Děkanem Přírodovědecké fakulty Univerzity Hradec Králové je od roku 2011 Pavel Trojovský, který nyní fakultu vede ve svém druhém funkčním období. Univerzitu Hradec Králové, kterou tvoří čtyři fakulty a Ústav sociální práce, studuje zhruba 8 000 studentů. Univerzita nabízí 40 akreditovaných studijních programů a 100 akreditovaných studijních oborů.